Ahoj, dobré ráno. Dobré ráno, zdraví Filip Sasínek. Dnes přebírám Instagram České atletiky. Zrovna budu snídat, potom mě čeká lehký trénink. Dneska je vůbec takový lehčí den, takže mám šanci nebo čas vás provést. Mám všechno. Jdu tam na rukavice. Já si neberu, ale to je zima vždycky. No, tak si je vezmu, no. Pojď, Billy. Právě jedeme na trénink, na první fázi. Čeká nás lehký klus. Většinou to bývá okolo 6 až 10 km, ale dneska bereme tady kolegu, takže to bude jenom pětka. Zhruba tak lehučce 4,40 na kilák tempo, protože rychlost to asi nezvládne. No a dneska nás pak ještě odpoledne bude čekat fartlek. Ten bude trošku těžší, ale nebude to nic extra, protože včera jsme šli dlouhé úseky, takže zase je potřeba si i někdy odpočinout. Co to tam ještě nenačetlo? No to už jsme otevřené, abys to načetlo. Je takhle. Já super fit. Takže máme to tam. Šimo Rekl, nazdar. Proč nemáš triko? Hej, že si cvičím bez trika. Protože se dívám, jak mám pupek. Vždycky já to mě motivuje. Tin Man Elite, jo, ti mi nepíšou, ti mají drap. Jakože vyfotili mě tam úplně v dobrý moment. Ale tak já jsem v tom videu měl furt zavřené oči. Jsem byl takový ještě ospalý. Ale všiml si, že tam mám dobré vlasy. Většinou to takhle nemám po ránu. Zdravím, trenére. Je to trošku mírnější a včera jsem šel každopádně ty úseky, šel jsem 3-2-1. Aha, při té trojce, tu jsme šli s Paťou 3.13, tam jsem to necítil, u dvojky jsem to cítil trochu. Tu jsem šel 3.10 a poslední kilák vůbec, jak kdyby to přešlo tou rychlostí, tu jsem šel 2.45 a to bylo úplně v pohodě. No, jdeme na to. 10x minuta s minutovou pauzou. Můžeme startovat. Celá 9, skoro 6. Pod 3.30 lehce. Takže asi dobrý, nebo co 2.45, takže ten klus byl pak něco volnější. Kluseky byly takhle svížnější, klus byl volnější, samozřejmě se to dá i ty vyrovnanějci, záleží co jdete. No. Když jsou další úseky, tak je zase ten klus o něco rychlejší.
chodí se třeba po 3:20, 3:10 a kluzy třeba 3:40. Ale záleží, jak kdo na co má chuť. Asi měl chuť na tohle. Jdeme klusat.